Pan Stanislav Navrátil je spolumajitelem tradiční české firmy Agados, která už 22 let vyrábí přívěsné vozíky a nejrůznější nástavby. Jaký to je pocit, taková pěkná historie? No, je to velice pěkný pocit s tím, že samozřejmě zatím stojí poměrně hodně velký úsilí a práce, tak aby vlastně s výrobou dvou typů přívěsů, když jsme s nima začínali, se vlastně celý ten sortiment rozostrl do tohohle toho, co vidíte tady na výstavišti, ale vyrábíme i víc, než je vlastně tady, co vystavujeme. Tak já myslím, že ten počet vyrobených kusů už šel do 100 tisíců. Jaký je v současné době sortiment? V současné době je poměrně rozsáhlý, je to, já nevím, řádově asi okolo nějakých 250 typů přívěsů, který samozřejmě mají zase svý podtypy, a to sice co se týče celkových hmotností, rozměrů a podobně. Nejprodávanější samozřejmě přívěsy, co máme, tak jsou to přívěsy nebržděné, které se prodávají lidem domů, to znamená tak, že když někdo potřebuje něco odvést, tak si koupí přívěs, jo, a odveze si to. Dál potom to jsou vleky, které vlastně kupují firmy, to znamená, to jsou převesměs teda bržděný přívěsy, poněvadž jsou určeny spíš na delší přepravy, tak, aby byla zabezpečená bezpečnost té jízdy pro to bržděný přívěsy. Vrátím se k těm nebržděným přívěsům, poněvadž samozřejmě tyhle ty přívěsy prodáváme i v obchodních řetězcích v Hornbach, kde vlastně nabízí sortiment v nebržděných přívěsech, kde se na ně můžete jít podívat. Ovšem dneska i ten český kutil je náročný a potřebuje třeba větší plochu nebo potřebuje třeba vyklápět něco? Ty máme samozřejmě taky na sortimentu, vlastně nejmenší sklopný hydraulický přívěs máme tady na výstavišti, je to takzvaná Delta. Dělá se buď v provedení jednonápravovým do celkové hmotnosti 1500 kg a potom dvounápravový od 1500 do celkové hmotnosti 2,7. Je tam zajímavý to v tom, že vlastně ten přívěs, pokud bude chtít ten kupující, může být vybaven i elektrickou hydraulikou, kde vlastně obsahuje i baterii, a ten přívěs potom sklápí, kde ho postaví, tam pracuje. Tak já myslím, že nejen podnikatele, ale i třeba velké cestovatele potěší tento krytý vůz. Tenhle ten přívěs je samozřejmě dělaný pro, dejme tomu, zákazníky, kteří potřebují převážet nějaké zboží, které je cennější, že jo, nestačí jim plachta, proto je tam laminátový kryt, který je zamykatelný, a ten vlastně chrání to zboží před nenechavými rukami. Kromě toho jste také schopni vyrobit cokoliv na zakázku, že? Jsme taky, samozřejmě vyrábíme na zakázku, děláme například, já nevím, přívěsy na převoz závodních aut, na převoz balónů horkovzdušných, děláme přívěsy na kola a podobně. Motocykly. Motocykly taky, ano, samozřejmě, jo, to jsem úplně zapomněl. No. Agros přes 22 let úspěšně vyrábí a také vyváží. Kam? Vyvážíme do všech zemích Evropy, to znamená, je to Německo, kde máme obchodní firmu, potom do Rakouska, Maďarska a tak dál. Na Slovensku máme svou firmu, která zároveň prodává i částečně vyrábí. Nicméně taky vyvážíme do Ruska, kde máme svého partnera. Sympatické je, že u vašich dealerů najdeme také servis. Samozřejmě to byla základní věc a samozřejmě jsme chtěli, aby zákazník nejezdil na servis k nám do Velkého Mezeřiči, ale aby ty přívěsy byly servisovatelné tam, kde ho koupí. To znamená, aby tam byly kompletní služby, máme střediska, kde vlastně tyhle ty služby provádí. Pokud někdo bude chtít, podívá se na naše webové stránky www.agados.cz, kde všechny tady ty servisy jsou. Je to tam poznačené. Tak Stanislave, děkuji vám za rozhovor a přeju hodně dalších úspěšných typů vašich světoznámých přívěsů. Děkuji, naschledanou.